Gitpel. Show! Gitpel Show. Dobrý večer, je přesně 20 hodin večer, moje jméno je Eva Spišáková a vy posloucháte druhý díl pořadu Gitpel Show. Dnešní díl bude takový tematický, ohledneme se ještě za letošním 17. listopadem, ale i za událostmi v roce 1989. Proto toto také budeme dnes moci slyšet i pár písniček od Karla Kryla, od našeho hudebního hosta. Ještě krátce připomenu, co to ta naše talk show vlastně je. Radio Applaus připravuje měsíční pořad Gitpel Show ve spolupráci se skupinou Gitpel, kterou můžete najít na facebookové stránce Gitpel Praha s dvěma T. Takže Gitpel Praha s dvěma T na facebookové stránce. Předešlý díl si můžete už ale shlédnout na YouTube a tento díl tam bude co nevidět. Zatím nás můžete poslouchat na Radio Applaus na internetu přes AB Radio nebo TuneIn. Ale také přes živé vysílání na Facebooku, Rádio Applaus nebo Gitpel Praha. Chtěla bych teď přivítat naše hosty, Pepa Knězu. Dobrý večer. Z Mladé nadějné skupiny Lask a Martina Pikouse, tiskového mluvčí ze sdružení Díky, že můžem. Sdružení pořádá už 3 roky Korzo Národní každoročně 17. listopadu. Ahoj. Dobrý večer, ahoj. Tak jsem moc ráda, že jste přijali pozvání, kluci. Jak se máte? Pohoda, tak pořád. Takhle večer si udělal rozhovor. Začneme hned otázkou, co jste dělali letos ve čtvrtek 17. listopadu. Byli jste si někde venku připomínat tyhle události, nebo a vlastně Martina se asi nemusím ptát. Já jsem byl celý večer na té národní třídě, no, takže u mě je to vlastně nuda. Asi, když ten den byl jako docela pernej za nás, to určitě. No a co Pepa? No u nás to byl určitě taky pevný den, my jsme se připravovali na náš koncert, který bude tuto neděli v Lucerně, tak máme hrozně příprav s tanečnicemi, všechny věci na zkoušet, světla, ohně, všechno co tam bude, je toho moc. O tom koncertu si ještě popovídáme. No takže jste nebyli jste vůbec nikde připomínat si nějak 17. listopad na Albertově nebo na Václaváku? My jsme nebyli. Dobře, to nevadí. Vůbec se netváří na škvaně. Se zeptám ale vás všech, za obou, co pro vás vlastně znamená 17. listopad, jestli si ho takhle připomínáte někdy jednou za čas, nebo vůbec na něj nějak myslíte? Tak třeba Pepa... Tak jestli začnu já, tak já s tím mám spojenýho právě toho Karla Kryla, protože díky Krylovi jsem se dostal ke kytaře a ty písničky hodně ukazují tu náladu té doby a já to vlastně znám jenom odsaď. A Martina? No tak pro mě jako poslední 3 roky je to už jako hodně spojený s těma přípravama těch oslav, které pořádáme na národní třídě. Ale to je vlastně, jakoby tím se dostávám už k tomu vlastně, proč to děláme. Jo? Pro nás je to, budu mluvit asi jako za všechny, dost jako významný den. Den nejenom úplně vzpomínkový, ale docela jako aktuální. Protože my jsme všichni současní studenti nebo lidi krátce po škole, takže je to takový symbol jako, snad to nebude znít patetický, ale svobodného života, protože každý děláme jako věci, které bychom asi před těma 27 lety a dál dělat rozhodně nemohli. Takže není to jenom úplně jakoby připomínka nějakých historických událostí pro mě, ale takový jakoby, den, kdyby si člověk mohl a měl jako připomenout, že to, jak skvěle se teď má, když to řeknu takhle hodně jednoduše, samozřejmě úplně jako ideální sluníčko, i to všechno není. Takže by si měl jako uvědomit proč a poděkovat za to. Tím to je vlastně to, proč se takhle zvláštně jmenuje ten náš spolek, skupina. Co vlastně víte o revoluci, respektive co jste se události 1989 doslechli od svých rodičů nebo starých rodičů, víte něco? Jakoby takhle, máte nějaké zážitky, myslím takhle od nějak zprostředkování, nějaké zajímavé, nebo tak? No zážitky nemáme, já jsem ročník 93, takže jsem to tak nějak zaspal asi, nebo ještě jsem nebyl na houbách totiž. A já znám jen takový to, jo, ty si nebyl zvonit klíčema, ty tomu nemůžeš rozumět, ty vůbec nevíš a takové řeči. Já jsem úplně stejný ročník, to je náhoda dobrá. Takže jasně, člověk jako zná nějaké jako faktografické věci no, ze školy,
Měl jsem asi jako zrovna štěstí, si myslím, na učitele a tak, ale jinak mi přijde, že to je taková věc, co se vlastně ve škole moc jako neprobírá, mm-hmm. to se vždycky skončí, ten čtvrták, že už všichni jsou někde za školou, nebo se teda učí na maturitě. Ale tak mám, to je věc, jako, o který se podle mě mluví jako všude, ale jako osobně to mám tak zprostředkování od rodičů a ročníků jako jejich rodičů, ale protože já nejsem narozený nebo nemám rodinu v Praze, tak to jsou takové ty zážitky jako vlastně, nechci říct druhořadí, ale jako časově. Prostě když se to tak jako dostalo prostě třeba do těch Českých Budějovic a tak. No. Moje maminka byla teda, ta zrovna studovala, takže ta zná všechny tyhle ty jako studentský procesy, no táta byl tu dobu na vojně, takže... A maminka se nějak jako... Přidružila k těm nebo těm? Tak, asi přidružila, no to jim nechci nějak jako křivdit, ale tak to je to rozdělování, jestli budeme rozdělovat typu jako cinkal, necinkal, ale nevím, asi cinkale. A Pepo, vaši nějak rodiče nebo něco zajímavého? No, já teda osobně ani nevím, mě se rodiče s ničím takhle nesvěřovali o svých prožitcích, my o tom tak jako nemluvíme doma moc. My spíš řešíme vlastně tu dnešní dobu, to co se děje dneska. A jako máte vlastně vy představu jako mladí lidé, kteří nezažili komunismus? Jak se žilo za komunismu? Máte nějakou o tom představu? Já bych to nazval, že to podle toho vyprávění mohla být taková demoverze toho dnešního života, že všechno bylo tak ořezané, okrájené, nic se nemohlo dělat naplno. Všichni říkají, teďka máte tolik možností, můžete dělat, co chcete. A asi to tak jen si to neuvědomujeme. No to je těžký asi jako říct nějak jednoduše nebo jako v jedné větě, no, co byl komunismus. Jasně, takový velmi častý hejt nebo poznámka prostě směrem k lidem jako našeho ročníku, že jsme to nezažili, tak o tom nemůžeme mluvit. Ale tak já si to prostě představuji jako do dobu, kdy se člověk jako permanentně musí bát nebo přizpůsobovat prostě tomu, těm jako mantinelům, který má stanovený totalitním režimem. Takže ten rozdíl jako se současnou svobodnou společností prostě asi jako hrozně velký. A já víte vůbec proč je 17. listopad Mezinárodním dnem studentstva? Není to nějak hezká událost totiž, je to přesto ale veliká. Já jsem o tom nedávno četla v Pedagogickém muzeu tady v Praze. Víte to? Tak přímo 17. listopad, jako den studentstva, to je vlastně zajímavá věc, že má rok 39, 89, myslím si, že se teď jmenuje ten svátek nějak den boje za svobodu a demokracii. A se to v tom jako ne... No jasně, je to snad jediný mezinárodní den, který pochází z České republiky. A vychází vlastně z událostí 17. listopadu 1939, kdy byly zavřeny vysoké školy v Praze, což navazuje vlastně na protesty nebo demonstrace nejdříve 28. října, kdy byl postřelený Jan Opletal a potom vlastně připojená na Opletala. Tak. Ano, totiž já jsem se zeptala kvůli tomu, že já jsem dělala anketu na fakultě, mezi studenty na fakultě sociálních věd. Ptala jsem se jich, jestli vědí, proč je 17. listopad Mezinárodním dnem studentstva. Tak si pojďme poslechnout tu anketu, jak dopadla. V roce 39 a 89 bojovali za svobodu a demokracii, tehdy proti nacistickému režimu, 89 proti komunistickému. Výročí smrti Jana Palacha? Nevím. Ale je to i obecně jako sametová revoluce, že 89. den studentstva, zvonění klíčema. Tak, mojí to tam zbytný. Vlastně studenti protestovali proti nacistickému režimu, to jste věděla? No a zavřeli se vysoké školy na nějakou dobu, tak to jsem vlastně jako na půdu věděla. V roce 39 se rozavřely vysoké školy, ne? A kvůli tomu... A popravili nějaký ty představitelé těch studentských spolků. Ano, myslím, že vím kvůli zavření vysoké školy v roce 1939 a čestní protestní proti tomu. No tak, protože se udály dvě věci, historicky v roce 39 po zavření vysoké školy studenti
protestovali a některý z nich nakonec padli v nacistickým režimu za oběť, jen byli popraveni. A potom v roce 89 taky studenti byli důležitou součástí sametové revoluce. No tak je vidět, že naši studenti asi něco víc, ale přesto se trošku zamotávali, protože to nebylo úplně to, co jsem chtěla slyšet. No ale vlastně, protože někteří říkali, že ten student je kvůli Janovi Palachovi, což vlastně není pravda. Vlastně Jan Palach byl až později určitě. A co se vlastně v roce 1939 stalo, tak vlastně to bylo to, že tam byly ty demonstrace proti nacistickému režimu a pak, jak si říkal Martina, že zatkli vlastně ty studenty. Dokonce až 1200 studentů odvezli do koncentračního tábora Sachsenhausen a se je pak pustili a 35 studentů to nepřežilo. No a 17. listopad byl vyhlášen v Londýně v roce 1941 na druhé výročí těchto strašných událostí. A vlastně, jak jsi přesně řekl, že to je jediný mezinárodní svátek, který má český původ. Tak je to tak, Martina? Jo? Ano, ano. Dobře. Snad jsem to taky jako nějak nepoplet, ale jo, tak zase je to trochu logický, že si to lidi prostě spojují s dvěma různýma datama, takže občas asi ty odpovědi byly takové jako směs obojího. Tak jako přesně tak, protože vlastně se stálo toho hodně v toho 17. listopadu. Dobře, tak to byl Martin Pikous z organizace Díky, že můžem. Vy posloucháte Rádio Applaus a druhý díl Getpal Show. Kromě Martina je tady i Pepa Knězu z kapely Lask. Ahoj. A v tomto vstupu jsme si povídali o událostech 17. listopadu 1989 a 1939. A poslouchejte nás i nadále, protože se budeme bavit o aktivitě, kterou každoročně pořádá organizace Díky, že můžem. A jmenuje se to Korzo národní a budeme se taky bavit se skupinou Lask, teda s Pepou, o tom, že co se jim teď daří a na jakou akci se za pár dnů chystají. Tak bych chtěla Pepu prosit o písničku, jestli bys nám zahrál něco tematického. Tak já se zeptám, co jdeš hrát. Já bych to teďka viděl, mám takovou náladu zahrát písničku Láska od Karla Kryla. Ta je taková píseň válečná, možná má takovou pochodovou náladu, tak ta by se asi hodila taky do toho. Tak Pepa Knězů a ze skupiny Lask. Můžu? Můžeš. Si krátím. Lásko, slunce máš na výři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. 20 let necelých, od značek na baretu, s úsměvem dospělých, vytáhnem cigaretu v opasku u boku, nabitou parabelu, zpíváme do kroku, pár metrů od bordelu. Lásko, zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko, slunce máš na výři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou
se vrátím. Právě dohrála kapela Lásk a Pepa Knězu z kapely Lásk. Vy posloucháte Rádio Aplaus a pořad Get Paul Show. Moje jméno je Eva Spišáková a bavíme se tady s Pepou Knězu ze skupiny Lásk a s Martinem Pipousem ze Združení Díky, že můžem 18. listopadu. A mě by teď zajímalo, Martine, ještě jednou, ze Združení Díky, že můžem, je to prosím tě, a jaké je to združení? Občanské združení nebo studentské združení nebo co to je? No, tak jako papírově je to spolek, ale je to studentský spolek, my jsme skupina nějakých 12 lidí, ale vždycky se na to nabrdí ještě jakoby spousta dobrovolníků a tak. No a v zásadě hlavní jakoby účel nebo hlavní činnost, co my děláme, tak my už třetím rokem připravujeme takové velké pouliční slavnosti právě k 17. listopadu na Národní třídě. Jmenuje se to Korzo Národní, my k tomu jako používáme takový podtitul, no, takový moto té akce právě Díky, že můžeme, od toho jsme se tak jako pojmenovali. To mě právě zajímá, protože je to jednoduché, ale přesto je to silné, že jo? Mm-hmm. No, to jsem rád, že to slyším, jsme chtěli, aby to takhle jako platilo. Proč? No, my jsme právě, když jsme začali před třemi lety, a vlastně se bavit o tom, jak bychom ten den mohli pojmout, protože jsme chtěli něco k tomu dní připravit. My jsme teda lidi, kteří připravovali různě jako kulturní akce, festivaly, takže z toho jako vychází ten výsledek. Co bychom chtěli toho 17. listopadu udělat? A došli jsme zase tou cestou, že jsme lidi, kteří sametovou revoluci a tyhle události nezažili, tak co to vlastně pro nás jako znamená aktuálně. A myslím si, že každý mladý člověk, nebo v zásadě asi napříč všema věkovýma skupinama, aniž by znal ty faktické věci, jako tady padaly otázky, co se vztahují k tomu dni, tak by mohl vnímat úplně jednoduše, že většina těch věcí, které dneska dělá, vypadají tak, jak vypadají právě díky 17. listopadu a těm následným událostem, že tady Pepa může prostě hrát, aniž by mu někdo jako cenzorně zasahoval do jeho písniček, že třeba jako já rád cestu, tak můžu prostě vyjet a vrátit se z a do České republiky zase, když se mi zachce. To je vtipný, Martin, jak říkáš vrátit se, já třeba další píseň, co bych chtěl zahrát, co mě právě vrátím se a je o cestování. To je fajn. A to si poslechneme. Tak to je přesně ono. Takže vlastně jakoby úplně jednoduchý poselství toho dne, protože ten den je jako symbol něčeho, jako je prostě státní svátek, to je jako zjednodušení nějakých hodnot, nějakých významů, tak úplně jako jednoduchý sdělení je, že všichni žijeme dneska jako ve společnosti, kde je spousta věcí možný a je to právě díky pádu totality. Takže proto, a myslíme si, že by jako jsme za to měli být dost vděční a připomínat si to, takže proto to díky, že můžem. Já jsem ale pochopila, že vy neorganizujete jenom Korzo Národní, je to tak? No, jakoby, zrovna ten spolek připravuje hlavně tohle, my během toho roku o tom různě někde mluvíme a snažíme se jako rozpoutávat debatu prostě s malýma lidma a tak. Ale jako ta skupina lidí, která to připravuje, tak my jsme se seznámili před lety, kdy jsme spolu začali připravovat v Českých Budějovicích Budějovický Majáles, což je vlastně jakoby trochu podobný formát, prostě studentský festival, oživující město, snažící se jako zapojovat mladí lidi aktivně do nějakého jako veřejného života. Takže to jsou v zásadě jsou to docela podobné aktivity. To jsem se právě dočetla vlastně i na vaší stránce. Chtěla jsem se zeptat, jaký byl letošní ročník Korza Národní? Jak se vám to povedlo, kolik bylo lidí třeba letos? No, asi by to měli hodnotit jako jiní, třeba příchozí hlavně, ale já si myslím, že se to moc povedlo. A proběhlo to bez, když to vezmu od západu, proběhlo to bez průšvihů, což je vždycky jako dobrý základ akce, který se nastavit. Ale myslím si, že tam byla úplně skvělá atmosféra, přišlo
tou národní mohlo projít fakt jako několik desítek tisíc lidí ten den. A lidi se tam jako zdrželi po i dlouhý hodiny, procházeli si tu ulici, což je to, čeho my jsme chtěli docílit, aby to nebylo prostě jedno nějaký pódium nebo tribuna, ze který někdo promlouvá a káže, ale chtěli jsme vytvořit živý prostor, kde se lidi můžou jako setkávat, bavit se spolu. A tohle všechno, když jsem tou ulicí procházel, 17. jsem kolem sebe viděl, takže si myslím, že to proběhlo dobře a i ty reference tomu jako odpovídají. No a když to nějak zhodnotíš v porovnání s minulými roky, protože vy jste začali vlastně před 3 lety. Už to, tohle to byl 3. ročník, je to tak? Je to tak, my jsme poprvé tohle připravili k 25. výročí sametové revoluce. Mysleli jsme si, že tím to i bude končit. Ale pak jsme si řekli, že by byla jako docela hezká a možná i tradice, kdyby tohle místo jako fungovalo tímhle způsobem. A kdyby to bylo místo prostě pro setkání. Ten první ročník byl trochu jako megalomenštější, protože prostě k tomu kulatému výročí se dělo spousta věcí jako v jiném rozměru, ale zároveň byl také kontroverznější, odehrály se tenkrát mimo jiné na národní třídě, i když to nebyla naše práce, prostě červený karty a různý protestní akce. Takže to nebylo v naší režii, to se prostě odehrálo na stejném prostoru. A protože... Ale to někdo rozdával ty červené. Tak, jasně, ale tak my můžeme udělat to, že si nějak jakoby zabereme oficiálně ten prostor, aby jsme na ně mohli postavit pódium a tak podobně. Ale nakonec tam může přijít kdokoliv a udělat cokoliv. Což se stalo v tom roce 2014. A aniž bych to nějak jako hodnotil. No a minulý rok se nám nepovedlo vlastně uzavřít tu ulici, protože jsme trošku podcenili nebo přecenili jsme, jak dobrý to je nápad, tak jsme si mysleli, že tomu bude město a všichni jako potřební úředníci víc nakloněný, ale ukázalo se, že nikoho vlastně moc jako nezajímá, jestli se tam ten den jako někoho nepřejede tramvaj a tak. Já jsem se právě tohoto chtěla zeptat, že jak vám jde vlastně ta organizace toho Korza národní, jestli jste neměli nějaké problémy z začátku, jelikož jste byli ještě jako tak 3 roky, to je absolutně mladá věc prostě. Jak to vlastně bylo s tou organizací a se spoluprácí s městem a s dopravním podnikem a tak dále? No, zábavní na přípravě všech těch kulturních nebo jiných akcí je to, jestli vždycky něco pokazí. Já to mám na tom hrozně rád. Vlastně člověk se jako učí řešit neustále nový situace. A bylo, na začátku bylo hodně těžké někoho přesvědčit o tom, že banda studentů, my jsme to první rok dokonce dělali vyloženě s hlavičkou prostě budějovický majálet, to člověk musí mít ten spolek na všech razítkách a podobně, takže jako vysvětlit někomu, že skupina studentů z Českých Budějovic chce najednou jako zavřít jednu z největších ulic v centru Prahy, tak bylo těžké si jako získat tu důvěru, těžké vůbec přesvědčit, že to jde. To se nám povedlo asi. No, ale vsadili jsme na to, že je to natolik dobrý nápad, že aspoň základ toho, že třeba město samo jako uzavře tu ulici, když tam prochází ten den několik desítek tisíc lidí, kteří prostě začnou, je to otázka času, nový rok to bylo vidět, kdy jako začnou procházet tou ulicí, nehledě na provoz. Ale k tomu jako nebyla vůle, takže my jsme se letos museli vrátit k tomu, že jsme řekli, OK, musí se to zavřít kvůli nám. Tady bude stát pódium, tady bude stát pódium a v momentě, kdy člověk přijde s tímhletím jako požadavkem, tak najednou to možný je. Uh-huh. Takže my jsme museli to udělat o to větší a teď jsme za to zpětně rádi, protože jsme jako rádi, v jakém rozsahu to proběhlo, o to větší, aby to mohlo prostě proběhnout. A magistrát neměl problém, že by se ta celá ulice zavřela? No to je hrozně zajímavá věc, on prostě je problém domluvit, aby někdo zavřel ulici pro provoz. Samo o sobě. Ale v momentě, kdy člověk přijde, Praha je na to zvyklá prostě z filmových produkcí a podobně, a kdy řekne, já chci udělat tohle, a až jakoby druhotná věc je, že kvůli tomu se něco musí zavřít, tak to vlastně jde. No. Je to hodně zajímavý proces a zajímavý know-how, který jsme na tom asi jako získali. Všechny krásy
světa a to není jen tvoje silueta. Tak nebuď hlavuť a nebuď na lidská, nesluší ti, když jsi sobecká. Je toho tolik, co mě láká, stolávat hory pokat eskimáka, pak vydechnout při čaj opáte, až si s tím, na co nám jsou diplomaté. Vrátím se za pár let, anebo za pár dní, to bude záležet jen na tom, co mě osloní. Napíšu ti, až půjdu zpět, slova, co obletěla svět, jestli mi do té doby nezmizíš. Tančím tanec deště, pozvu tě na pantomimu, pak vylezeme na skutečnou pyramidu. Není to tak, že bych tě nemiloval, jen bych rád ještě kousek procestoval. Ty naší krásný planety, tolika lid mám posetý. Moje jméno je Eva Spišáková a teď mě dohrál Pepa Knězu ze skupiny Lásk. Jsem ráda, že jsi se vrátil, Pepo. Jo, konečně. Ne, tak písnička se jmenovala... Vrátím se. No, tak jsem ráda, že jsi se vrátil. Dobře, no, máme dneska takové tematické vysílání, totiž připomínáme si události 17. listopadu 1989 s Martinem Pikousem ze sdružení Díky, že můžem, které pořádá každoročně Korzo národní. Teď bych se ale chtěla zeptat tebe, Pepo, proč se jmenujete Lask? Lask? Už jsem viděla pár rozhovorů totiž s vámi, lidé se mu začínají ptát, takže proč se takhle plno, prej se. Tak už právě my jsme si to slovo vymysleli, to slovo Lask vlastně to nenajdete nikde, možná se tak říká Linci, Lask jako, že to je ten jejich název německý proto. Ale to slovo je obestřený takovým tajemstvím a v každém to probudí něco, něco si začne představovat. Co třeba vám se začne představovat? No zkus ty, Martine, protože já mám něco jiného, co bych chtěla říct, no. Nevím. Jsem tě z nějaký trapný fór jako Mlask. Ale... Já jsem si to má přesně taky. To je přesně ono. Ale je to kvůli tomu, že máte i hezké logo a to mi taky jako trošku evokuje takový ten Lask. No. Můžete si ho pak kouknout na Facebooku Lask. Jo, určitě na Facebooku, tak. Dobře, no, tak a kolik vlastně vás je? My jsme čtyři v kapele. Já zpívám a hraju na akustickou kytaru, pak tam máme takového velkého kluka, který hraje na baskytaru. Pak jedno taky rošťáka na elektrickou kytaru a jednoho bubeníka, taková big-beatová sestra. To je hezké, no a vy jste se teď dostali víc do povědomí přes G2 Academy, G2 Academy. Přesně tak, G2 Band Academy, no. Jak se vám to podařilo? My jsme vznikli v dubnu, bylo to na apríla a letošního roku, takže jsme úplně nová kapela. Počkej, letošního roku? Letošního roku. 2016. To je hezké. A měli jsme první koncert v jednom bistru a pak jsme právě slyšeli v rádiu takovou pozvánku pro kapely, ať pošlou video a že je vyberou do téhle soutěže. A my jsme ji poslali a vlastně na tom castingu, do kterého se přihlásilo asi 180 kapel, vybrali tři
a ty teďka během tohoto roku spolu soupeřili a vyvrcholí to tuhle neděli v Lucerně. A co hrajete a co je vaší inspirací? My hrajeme pop rock. Pop, snažíme se pop, mícháme tam do toho různý styly, takže každá písnička je jiná. A vlastně celý ten vznik té skupiny byl postavený na tom, že jsme si s kamarádama jamovali, proto to jsou takový různý styly. A nakonec jsme si řekli, hele, nás to baví, tak uděláme tu skupinu. A takhle ty posloupnosti šly strašně rychle. Prostě byl to první koncert, pak to Očko a během toho furt se valí nějaké, furt se každý týden se děje něco nového, je to hrozně vzrušující. A ty jsi říkal, že ty něco studuješ, to jakože stíháš? Nebo jenom, jestli studuješ, jestli si to přečetal. Já studuju tady na ČVUT, fakultu stavební. A musím teda říct, že je to hodně náročný. Ta škola sama o sobě je časově náročná a do toho ta kapela, která je časově náročná, jako těžko se to řídí, no. Ale daří se vám, já si myslím, že máte celkem hezky našlápnuto a zahráli jste už i videoklip. Mm-hmm. O něm něco řekni. Videoklip se jmenuje Kolikrát a to je píseň, s kterou jsme se přihlásili do té soutěže, i tak nás vybrali a my jsme si řekli, že ji teda natočíme. A ten klip k písni, který si určitě můžete najít, mám na našem YouTubeovém kanále Lask, Kolikrát, to určitě najdete, tak pojednává o životě dvou malířů a zobrazuje to jejich vztah, jak se vyvíjí v rámci té písni, že se tam mění nálady, začíná to pozitivně, tak oni kreslí hezké obrazy, pak začíná kreslit trošku ošklivě, pak se totálně pohádají a pak dojde k nějakému smíření zase. Já jsem teď měla strašné déjà vu, hrozné. Ale nevím, možná kvůli tomu, že jsem koukala hrozně moc rozhovoru, ale vy jste už vlastně něco říkali o tom, že o čem je ten klip. Ale nevím úplně, jsem trošku taková paranoidní. Já když se na ten klip podívám, třeba se teď představuji ty dva malíře po sobě, jako takhle cintají tu barvu. No, skoro to takhle hážu těma plátnama po zemi, jako určitě se podívejte. No, já jsem se ještě chtěla zeptat, ten koncert se teda chystá. Jasně. Za pár dní, co to bude, kdy to bude, za pár dní, tak to řekni. Tak za pár dní, bude to v neděli 27. listopadu v Lucerna Music Baru od 6 hodin. A co to je, proč je to tak? Bude to finále té soutěže Gerva Band Academy a my jsme tam tři kapely, které během toho roku dostávaly různé úkoly, tak jsme spolu bojovali a bylo to právě od třeba hraní na ulici, pak udělání nějakého plakátu, natočení singlu, toho videoklipu, jak jsme o něm mluvili, natočení virálního videa, tak teďka je to finální koncert, kde se vybere absolutní vítěz. Těšíte se asi, že? No rozhodně. A jak se na to připravujete? Jestli jsi dneska přišel sám a jsi říkal, že oni ostatní kluci nějak ještě zkoušeli? My jsme, jako je to tak, kluci jsou na zkušebně, a protože teďka to máme hrozně moc, my tam chceme mít strašně moc věcí, udělat z toho obrovskou show a proto je s tím hodně práce. Takže tuto neděli v 6, je to zdarma nebo nějaká vstupenka? Lístky stojí 100 korun, můžete si je objednat SMS-kou. Je nějaký kód, který naleznete na našich facebookových stránkách, nebo když nám napíšete, tak my vám připravíme papírový lístek, který vám dáme vlastně u vstupu v těch 6 hodin. Napíšeme vás na seznam. Mně se osobně moc líbí ještě tento vaše logo. Chci něco říct? Ne, já jsem si chtěl zeptat, jak bude probíhat ten nedělní večer, když je to tak jako finále, tak jestli třeba jako ovlivní výsledek člověk, když tam přijde, jestli třeba jako se nějak ještě může jako hlasovat na místě, nebo jestli už je to spíš odvlášení. To my totiž taky nevíme a proto, aby jsme to nepodcenili v žádných stránkách, tak my se snažíme právě úplně všechno vychytat, ať už je to od merče pro vlastně ty fanouškovské věci, budeme tam mít nějaký fotokoutek, pak ta show, co tam budeme mít, plánujeme nějaké tanečnice, s tím cvičíme nějakou choreografii, nějaké světelné efekty, takže jsme měli schůzku s osvětlovačem a říkali jsme mu, kde přesně co budeme chtít, kreace, komunikace s lidma. A jaká byla to otázka? No, jestli třeba ten výsledek jako ovlivním jako návštěvy, když rozhodně, jako se třeba ještě jako hlasuje třeba ten den jako potom koncertu nebo jeden nějak. Z těch faktorů je, jaká kapela tam přitáhne nejvíce lidí, tak rozhodně na to taky cílí. No, tak to budou lidi jako pocejchovaný, prostě lask, jako jsem tady. Když si koupí náš lístek, oni ty SMSky, které se dá koupit, tak je ve formátu té kapely. Dá se to koupit jenom přes SMSku? Dá si koupit i ten lístek, ten stojí taky 100 korun,
A když nám napíšete zprávu, tak my vám ho připravíme. Takže nemusí to být přes SMS, já jsem nepochopila. Nemusí to být přes SMS, můžeme se domluvit na místě vlastně za to. Dobře, já jsem se chtěla ještě dostat k tomu vašemu logu, protože já jsem četla nějakou story na vaší facebookové stránce, jenomže jsem to chtěla slyšet vlastně od tebe, že tady je toto logo, tady je kamera, vlastně. A popiš, co to je, jako, protože jako, já si myslím, že to logo se dá celkem více rozpůsobem vysvětlit. Tak máš mi to stát, že já nevím, já jsem si to tričko vzal schválně, aby to bylo vidět, a to je pánská verze trička. Dámská verze je udělaná tak, že tady má to pokračování toho lasku. A když stojí ten chlapec a dívka vedle sebe, tak to vytvoří to logo ze předu i ze zadu. A my jsme teďka mezi fanoušky vyslali ty fanouškovská trička, tak se těšíme, že na tom koncertě to bude takhle, to naše logo tam všude svítit, když tam budou ty páry nebo někdo k sobě. Jestli jste nepocenili jako single fanoušky. Single fanoušky? Možná to právě může fungovat i jako zbližovací faktor, protože v tom logu jsou ukryté tři symboly a jestli vy uhodnete které, jestli byste viděli to logo jako třeba takhle. Co vám to připomíná? No, je to takový diamant, je to srdíčko, teď vidím, ale dohromady je to taková pusa. Já jsem právě proto myslela, že proto lásk, protože lásk. Taky všechno tam je ukrytý. A ještě to funguje jako, když se díváte z boku na dva rty, které se jako chtějí políbit, tak to vlastně je tam taky tak zaznamenané. Tak to tady ukazuju na sobě, jsem tady sám sobě takovým prezentací. Já si myslím, že byste tak celkem, jak jsem řekla, dobře našla hnutí a že jste taková rychle vycházející hvězda. A kde se vidíte za rok třeba? Kde se vidíme za rok? No, to si potom, co se teďka stalo, nedokážeme vůbec představit, co bude. My nevíme, co bude v lednu totiž, ani jako kde budeme. Protože to, co jsme jako udělali, to jsme vůbec nečekali. Ten sen, co jsme si řekli v dubnu, že uděláme tu kapelu, že prostě bude se to takhle jmenovat, tak a dosáhne něčeho, tak ten už se nám splnil a furt se otevírají další a další dveře, kde jsou větší a větší sny. Děkuji. Tak posloucháte Get Pal Show, Rádia Aplaus. My jsme si teď povídali s Pepou Knězů ze skupiny Lask a budeme si dál povídat i s Martinem Pikousem z Díky, že můžem. Ještě si popovídáme o tom kurze národní, co bylo teď 17. listopadu. A já teď znovu poprosím nějakou písničku. Ale asi bych teď poprosila, teda nějakou tematickou, protože já mám teď ten další blok, bych chtěla znovu trošku o tom 17. listopadu něco. Tak co myslíš, Pepo? Takže dáme zase nějakého Kryla, aby jsme navodili tu atmosféru, tu figurku, to je nikdy dost. A co byste řekli na toho klasického anděla? Hezké. Tady takhle, že bychom si vydali. Tak já se budu snažit nespívat do toho. Já jsem právě myslel, že bychom si mohli představit, že tady je obrovské ohniště, v něm oheň, než si tady zaspíváme, jak to tak patří k tomu. I k té písni, jak ty lidi většinou znají taky. No, nevím. Uvidíme, tak uvidíme. To je kazil, jako, ale klidně ať všichni jako u rádia svojíte. Ale tebe budeme hrozně rád poslouchat, tak pak mě zvu skupina Lásk. Můžu? Můžeš. Do tváře se mu nevím.
aby mi mezi vezmi pomohl hádat, co mě čeká. A ne mi nechej, co mě čeká. A ne mi ne. Dnes máme ale takové tematické vysílání. Připomínáme si události 17. listopadu 1989. S Martinem Pikousem ze sdružení Díky, že můžem, které pořádá každoročně Korzo národní. Mě by ještě zajímalo, proč právě Korzo? Tak Korzo je vlastně on tak jako archaický výraz, ale je to prostor pro setkávání lidí, prostor jak jako kulturní a společenský bohatosti. A vlastně to je to, co my jsme na národní třídě chtěli vytvořit. Já už jsem to říkal, že prostě nechceme nikomu nic roubovat do hlavy, chceme vytvořit místo pro setkávání. Protože i když se to zdá jako samozřejmý, tak to tenhle den nám vlastně trošku chyběl. Já jsem si četla váš program Korza a píšete tam, že cituji teda, chceme v dnešní den vidět národní třídu tak živou, hravou, barevnou a příjemnou, jakou může být i naše společnost. Bylo to taky ve čtvrtek 17. listopadu? Byla barevná a hravá? No tak ono jak už je zima a lidi chodí v těch kabátech podzimních a zimních šedejch, tak úplně ne tolik, ale já myslím si, že to bylo dost rozmanitý. Taky jsem se ještě dočetla ve vašich speciálních novinách listopadoviny, které jste rozdávali na národní třídě a píšete tam, že nechcete monolog z výšek, ale dialog na celé ulici. Tak jak se vám tohle to povedlo? No, určitě se nám povedlo nemít, si myslím, žádný monolog z výšek. Nám v jednu chvíli vypadla elektrika, takže jsme ani nemohli ho mít. A to je právě ta legrace, že se vždycky něco přihodí. A já si myslím, že to ani nebylo moc, jako, moc to ani nezaznamenalo, ale myslím si, že se fakt povedlo, že se tam lidi setkávali. Nám potom občas někdo napíše třeba mail ve stylu potkala jsem se tam, a právě i třeba těch jako pamětníků, těch událostí, prostě potkala jsem tam spolužáka ze školy, kterýho jsem neviděla léta, a najednou se tam potkávají na stejném prostoru, ve stejný čas a i vlastně jako s podobnou asi náladou nebo podobným tématem, takže... Jo, a co se toho vlastně týče, měli jste také po celé národní třídě výstavu. O co se jednalo? To byla jedna z mála věcí, co tak jako fakticky vzpomínkově jakoby připomínala ten den. My jsme umístili několik panelů s tou výstavou po národní třídě vlastně přesně v místech, že ten panel mapoval to, co se odehrálo přesně v tom místě. To znamená v místě, kde tenkrát ten studentský kluvot zastavil kordon veřejné bezpečnosti, tak tam stál prostě panel s nějakou fotografií, s informacemi a se vzpomínkami pamětníků. No, vzhledem k tomu, že tam nejsou tak staří lidé, ještě tak se to někoho dotkne, to pamětník. Ale chtěli jsme to připomenout tuhle jako osobní cestou. To bylo hezké, to se mi líbilo. Já jsem se ještě chtěla zeptat, co se stalo vlastně, no takhle, byla tam tramvaj, ale měla tam být ještě mazací tramvaj. A to bylo všude, jakože já jsem to řekla všude, prostě vždycky mazací tramvaj je super, úplně cool. A co se stalo, že jsem ji tam neviděla pak? No, to byla taková naše vysněná věc, tam mazací tramvaj. My asi prostě rádi vždycky jako vyhráváme s tím místem, chceme tam dát něco zvláštního nebo naopak jako něco běžného využitým způsobem. No a měli jsme mít zastavenou mazací tramvaj, což je taky dost jako legendární záležitost, zhruba v půlce té ulice, a mělo se hrát vlastně ze zádi té tramvaje. Bohužel už jsme to měli jako natištěný v nějakých programech na webu, nebo už to vyšlo v nějakých tiskových zprávách a podobně. A najednou jsme zjistili dva dny předtím, že mazací tramvaj je v opravě, a nebo to jsme viděli už pár dnů předtím, a teď bylo jako tak 50-50, jestli stihnou opravit nebo ji nestihnou opravit. A zjistili jsme, že už to asi nestihnou. No ale byla tam normální tramvaj, ve které byla pouliční škola. To se mi líbilo, ale chtěla jsem ji čekat na... No, vlastně v té jedné tramvaji, která tam byla zastavená, probíhal takový jako výukový program, což byla zase spolu s tou výstavou asi jako jedna z těch výraznějších věcí, která ten mi připomínala. A měli jsme tam lektory, a nechci říkat učitele, to
to někoho neodradilo, že si představí 45 minut, prostě sedím a píšu poznámky. Já jsem takhle lektory, kteří spolu s dokumentárními záběry z toho 17. listopadu a další dní přibližovali vlastně ty události. A já jsem si říkal, že to bude takové, že tam budou třeba rodiče s dětmi. A byla to třeba polovina těch návštěvníků a pak tam byli tam i jako seniori, bylo tam opravdu jako napříč všema věkovýma skupinama. Takže bylo pěkný, že se vlastně šly ty momenty připomenout lidi, který je nepotřebovali vysvětlovat od znova. Jo, bylo to moc hezký. Říkám, důchodci vedle malinkých dětí. A to byli nějací odborníci z ústavu pro... Byli to historici. Bylo to historici, ale přesto to bylo docela jako zábavní, interaktivní. Tak děkuju. Posloucháte Rádio Aplaus a pořád Get Paul Show. Povídáme si tady s Pepou Knězu ze skupiny Láska, s Martinem Pikousem ze sdružení Díky, že můžem. A já bych ještě poprosila poslední písničku, asi tím pádem, od Pepu. Asi nějakou vaší, kdyby si chtěl. Nějakou naší, určitě. Co to bude? Tak já se teďka rozhoduju, kterou zahraju. Já bych tu kolikrát bych nechal, tu naší hlavní píseň, tu bych nechal, aby si fanoušci poslechli na internetu. Určitě, aspoň to tam přitáhne a uvidí ten klip, takže taky ukážu ještě nějakou novou. A to je jedna naše oblíbená píseň, které říkáme funky, jo, ne v takovém funky rytmu, také zahraju dost zmutované verzi, aby se vlastně tady dala v rádiu přivést. Píseň se jmenuje... No vlastně už nemenuji, když se jí přejmenoval. Tak jí říkejme třeba v tvých očích. Už nějaký týden potkávám jí na svý cestě, aby taky nežijeme na malém městě. Oplatí mi úsměv a to mě naladí, kávu trochu božský, vůbec mi to nevadí. Chceš, abych je popsal? Prostě holka jako víno, co pije kapučíno, má rozpuštěný vlasy. Chtěl bych najít kusečky a mojí trasy. Tahle holka o tebe nezavadí, tahle holka si jiný frajery vodí, tahle holka o tebe nezavadí. V tvých očích je síl, víš, že to vnímám. V tvých očích je síla, v tvých očích je síl, víš, že to vnímám. V tvých očích je síla, víš, že to vnímám. A jdu si takhle ulicí a koukám, co se děje, že by to byla ona. Trochu to se mnou chvěje a mám pocit, jako když skáčí z vysoký skály. No to nemyslíš vážně. Už mězíme v dále, chceš, abych je popsal? Prostě holka jako víno, co pije kapučíno, má rozpuštěný vlasy. Chtěl bych najít pusečky a mojí trasy. Tahle holka o tebe nezavadí, tahle holka si jiný frajery vodí, tahle holka o tebe nezavadí. V tvých očích je síl, víš, že to vnímá. V tvých očích je síl, víš, že to vnímám. V očích je síl, víš, že to vnímám. A vlastně jsme se dostali až na konec našeho Get Paul Show, ale já mám pro vás připravenou ještě takovou hru. Totiž. Jo. Taková hra, ještě vysvětlím, o co jde. Je to taková hra, jmenuje se to 60 vteřinovka a jde o to, že já vám budu klást otázky a vy co nejrychleji budete muset na ně odpovídat. A začneme asi tak, že já položím... Nějaký test nebo... Je to tak, že budete slyšet tíkání, do toho tíkání, co nejrychleji odpovídat. A je to tak, že oba budete odpovídat na tu samou otázku a takže se budete se střídat nejdřív Martin a pak Pepa. A pak já položím znovu otázku, znovu Martin, Pepa, jo?
Takže bude Martin vždycky první. No, ale ne, musím mě přijmout, já klidně se svazu. Klidně začni. Tak Pepa, chceš být první, jako je to celkem, myslím si, že otázky nejsou jednoduché. Tak je to Martin. Dobře, tak já poprosím naši časomíru. Potřebujeme ji slyšet. Tak, čeho se bojíte nejvíc? Když mají rád pavouků, ne, asi rádi. Nádobí. Čím jste chtěli být, když jste byli malí? Popelář. Milionář. O čem jste lhali rodičům, když jste byli malí? Nebo kdyby... Já řekl pití, jako kouření a tyhle věci, ale co je malý, jo? Zase, myslím, že jsem měl v osmění starosti. Že jsem něco rozbil třeba. Co je pro vás drogou? Drogy? Hudba. Co jste nesnášeli dělat, nebo nesnášíte? Uklid. Uklid? Co milujete dělat? Já rád cestuju, ale... Já rád spím. Zvíře. Tučňák. Chameleon. První sex. Jo, dobrý. Nebudu mluvit. Oblíbená barva. Dobrá. Barva? Žlutá. Oblíbené číslo. 4. 38. Tak děkuju, no ještě jsem měla, ještě vlastně jsme se dostali jenom do půlky. Ty nejlepší písničky byly písničky. Otázky byly až nakonec. Tak já vám moc krát děkuju, to je konec našeho pořadu. My jsme tak pak, kdybyste chtěli, můžeme se zopakovat ještě tady, tady na stage. Ty otázky odpovídat a já vám moc krát děkuju. Vy jste poslouchali Get Paul Show, druhý díl Get Paul Show na rádiu Applaus. Moje jméno je Eva Spišáková a dnes jsem tady měla jako hosty Martina Pikouce ze Sdružení Díky, že můžem a Pepu Knězu z kapely Lask. A moc krát vám děkuju, kluci, že jste přišli. Já vám děkuju za pozvání. Taky děkuji za pozvání. A děkuju i vám, posluchači a diváci. Budete si moci pak kouknout do YouTube. Tak hezký večer a děkuju. Díky všem posluchačům taky. A přijďte v neděli. Get Paul Show! Get Paul Show.